dnešním připomenutím úspěchů našich sportovců na olympijských hrách vás vítám u dnešních branek bodů sekund. Už 41 let patří první pětové dny cyklistice. Dnes byl ve Varšavě zahájen 42. roční závodu míru. Ta dnešní jakási seznamovací etapa měřila jen 78 km a vydalo se do ní 106 jezdců z 19 zemí. A naši začali úspěšně. Velmi aktivně si počínali především v těch úvodních kilometrech i nováčci týmu, jako Miroslava Šiček. Další z nových mužů Jan Svorada dokonce vyhrál první a druhou rychlostní prémii dnešní etapy. Českoslovenští závodníci si vůbec počínali takticky velmi dobře. Drželi se v čele početného pole a kontrolovali každou nově vzniklou situaci. V těch chvílích je dirigovali především jejich zkušenější kamarádi Josef Regec, Kolocigr i Lipták. 7 kilometrů před cílem se hlavnímu poli nejprve vzdálili bulharský jezdec Zajkov spolu s Američanem Urbonasem. Po chvíli k ním doskočil Sprich z Německé spolkové republiky, ale kilometr před cílem únik nebezpečné trojice skončil. V posledních stovkách metrů si velmi dobře takticky počínali sovětští závodníci, ale také naši reprezentanti, kteří měli v popředí dvě sprinterská žihadla, Privaru a Svoradu. Ti si rutinovaně připravovali pozici pro závěrečný spurt a v 60-kilometrové rychlosti to rozhodně snadno nebylo, jak se přesvědčili i jiní favorité. 100 metrů před cílem totiž upadl Ráb a tím skončily šance cyklistů Německé demokratické republiky. Tady to je. V cíli pak byl nejrychlejší sovětský reprezentant Abdu Žaparov před svým krajanem Saitovem. Československý reprezentant Jan Svorada obsadil skvělé třetí místo po dramatickém boji. Tady je třetí Svorada, no a v cíli byl i čas na dojmy. Na té druhé rychlostné prémii se dokázali prešpurtovat i Uwe Rába, takže trúfate si aj na tie špurterské hviezdy tohto ročníka pretekov mieru. S reprezentantmi Andrea skúsenosti nemám, ešte som s nimi nezávodil, ale myslím si, že vzájomnou spoluprácou máme aj na nich. A vaše ciele do tohto ročníka pretekov mieru sú rovinaté etapy, dojazdy na ceste, tak čo? No, do toho celkového ťažko povedať, či sa mi podarí prehovoriť, no ale niektorú z etap ešte určite skúsim vyhrať. Tady je ještě jednou pohled na stupně vítězů na prvního Abdu Žaparova, druhého Saitova, oba ze Sovětského svazu a třetího Svoradu. A poslechněte si, s čím šli naši do boje. Takú taktiku ste naordinovali chlapcom pred dnešnou prvou etapou. Tak pro nás po těžkých kontrolních závodech následovala pauza, tudíž trošku jako jsme měli obavy z té dnešní etapy, protože včera jsme si projížděli, tak byla velice větrná, zejména v té druhé polovině. Tak jediný co bylo tak, aby kluci se drželi vepředu, aby se pokoušeli doskakovat kolektivně skupiny, které by eventuálně odjížděly, no a potom samozřejmě do závěrečného športu připravit si pozici tak, aby jsme uspěli. Závod míru měl po zrušení trasy mezi Paříží a Moskvou zpočátku drobné organizační problémy, které však byly zvládnuty rychle a skvěle. Nicméně se objevují zajímavé myšlenky na inovaci závodu míru. Síla tohoto závodu, řekl Jiří Majka, šéfredaktor Tribuny Ludu, našemu zpravodaji Jiřímu Otavovi, je samozřejmě v jeho tradici, ale nic, co se nemění, si jen těžko udržuje přitažlivost. Myslím si, že stojíme před nutnými změnami pravidel. Asi se budeme rozhodovat, zda nadále soutěžit jak v jednotlivcích, tak v družstvech, zda to bude závod jenom pro amatéry nebo i pro profesionály. Prostě existuje řada možností, jak přitažlivost závodu míru ještě zvýšit. Zastanawiania się nad tym, czy w dalszym ciągu utrzymywać formę współzawodnika zespołowego i indywidualnego, czy tylko indywidualnego, jak na całym świecie, czy tylko formuła amatorska, czy raczej formuła open, to są możliwości rozwoju rynku.